minulém díle jste viděli integrál ze sinu na druhou x a integrál z kosinu na druhou x. Počítal jsem to v tom příkladu úplně zbytečně, protože na poprvé mi nedošlo, že v tom je vlastně ten nejjednodušší geometrický vzorec, geometrická jednička. Takže jsem se s tím trošku vyhrál. Ale tohle z toho, ty dva integrály mě vyšly dobře a oni se ještě tady v té, kolik to je, 86 v Petákové na straně 164 možná použijou, takže je dobré je vědět. Já napíšu to zadání, pak možná vytáhnu ty vzorečky, které se nám budou hodit. Takže máme tady za úkol integrál ze sinu na druhou x minus kos na druhou x dx. Nejsem si jistý, jak by vypadal ten chytrý postup. Každopádně ten hrubou silou vyvedl k tomu, že budeme počítat integrál ze sinu na druhou x minus integrál z kosinu na druhou x. A myslíte, že je možné napsat toto? Tak možná s otazníkem. Ale každopádně integrál ze sinu na druhou x nám vyjde jedna polovina x a teďka s mínusem no a integrál z kosinu na druhou x je jedna polovina x plus sin x cos x a mínusko je tady, protože tady je mínusko. Fajn. To znamená, že bych to ještě magentou dopočítal. Tak to je jedna polovina x minus jedna polovina x. No. A minus jedna polovina sin x minus jedna polovina sin x, to znamená minus sin x cos x plus c. Ještě bych si dokázal představit výsledek něco jako minus jedna polovina sin 2x. A, ty zavrky tam budu psát, to je rozumné. Takže má něco takového Petáková ve své skvělé sbírce, vzadu ve výsledkách. To je derivace. A to jsou integrály. Aha, jo. Zatímhle. Kde jinde. 86b. Minus 1 polovina sin 2x plus c. Fajn. Takže potom, co jsme vypočítali ty dva integrály, to byla práce na tři řádky. Já mám pocit, že na tady tohle existuje nějaký vzoreček. Že tohle se dá nějak rozumně udělat. Nějak hezky. No. Co třeba, ale to je teda bez záruky, co je hezčí. Kosinus je hezčí. Takže sinus na druhou x je 1 minus kos na druhou x minus kos na druhou x. To znamená, já bych pak dělal integrál z 1 minus 2 kos na druhou x. 1 minus kos na druhou x, 2 kos na druhou x je mě takový povědomí. Je to tady někde v těch vzorcích. Ne, tam je to naopak. To znamená, to je minus 2 kos na druhou x minus 1, což je minus 2x. Nějaký problém? Ať promluví teď, nebo mlčí navždy? Ne? Dobře. Takže zpátky k původnímu příkladu. Je to integrál minus kos si dám před integrál z kos 2x.
mám tu substituci rozepisovat? Asi ne. Takže minus jedna polovina syn, a teďka ještě znamínko. Znamínko je dobře. Syn 2x. No. Asi tak. Takže to jde tou těžší cestou, což je toto. Samozřejmě já jsem tady nepočítal tyhle ty dva integrály. Ono spočítat je na celou tady tuhle stránku jeden. Pro mě teda. Možná i tohle se dá nějak zkrátit. Každopádně pokud znáte vzorečky, tak se tady dá lecos vymyslet. To je asi poučení tohohle příkladu. No. Případně pokud máte tahák, jako mám já.